Hello. Hello. Degeška už je tady. A ty jsi Tatar. Digara. Úplně diktata. Piu, piu. Stačí jenom facku na ní a už je mrtvá. Ne. Ale jo. Stačí ji strknout, Ne. takhle udělat, takhle a už je mrtvá. Přesně tak, taková já. Vidíte? Vidíte, už se bojíme. Tak ona nechce vidět, vidíte? Už mi dá. Co je? Nic mora. Co je? Však nenatáčíme? Jo, my natáčíme.